mít. Tady, jak tady. Já, sorry, pojď sem, prosím tě, tady na kraj, pojď, prosím tě. A řekni, Damiene, neměl by ses mi omluvit, prosím. Jsem tady. Damiene, myslím, že by ses mi. Já chápu, že to moc nejde, ale zkus to znovu. Prosím. Já to normálně... Téčere, já to normálně nechci říkat tady ty věci. Ne, řek to, prosím. Měl by ses mi omluvit. Děkuju. Mnohem lepší. Cítím se, že jsem za sebou nechal špetky minulosti.